Zastupitelé města Ústí nad Labem schválili 14. prosince pravidla rozpočtového provizoria na rok 2021. Radní města počítají na příští rok s téměř 2miliardovým rozpočtem, který počítá s investicemi ve výši 233 milionů korun. Příští rok by se měly dokončit některé investice v zoologické zahradě zhruba za 7 milionů. Měl by se dokončit bazén v jeslích. Dokončí se varovný systém obyvatel, podchod u Kamenného vrchu a měla by se dokončit investice kompletní rekonstrukce mateřské školy u Plavecké haly. Město dále plánuje investovat peníze i do opravy komunikací. Bude se rekonstruovat ulice Na Spálence, ulice Školní, Návětrná, Vojnovičová, tam se budou dělat chodníky i veřejné osvětlení. Pak máme připravenou akci parkoviště pod Větruší, signalizace u nemocnice, mostek v Rýjické ulici, rekonstrukce ulice U městských domů a pak také připravujeme rekonstrukci ulice Novoveská. Letošní rok a hlavně bezpečnostní opatření proti šíření nemoci COVID-19 poznamenaly i městský rozpočet. Vedení města se proto bude i nadále snažit pro příští rok získat dotace na určité projekty. Jsou to zejména investice do základních škol, kdy plánujeme celou rekonstrukci základní školy Mírová, potom základní školu pod Vodojemem a základní školu a mateřskou Jitřní. Město se do budoucna připravuje i na další velké investice. A to bude například výstavba druhé ledové plochy nebo rekonstrukce areálu Korza v Krásném Březně. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.